Co je život? Touto otázkou se zabývali již antičtí filozofové, kteří dospěli k názoru, že život je v nejširším smyslu schopnost bytosti pohybovat se bez vnějšího zásahu z vnitřního popudu. A proto lze tvrdit, že jakékoliv vědomí, zabývající se touto otázkou, dosahuje vyšších vibračních frekvencí, přesahujících hranice toho či onoho člověka. Moderní věda popisuje život jako projev látkové výměny a nezbytné reprodukce, což je koncept založený na fungujícím evolučním vývoji. Kde všude se můžeme s tímto zázrakem životem setkat? Naše planeta je doslova prošpikována různorodým životem, na nějž můžeme narazit na takových místech, kde bychom to ani nečekali. Život na buněčné úrovni nelze pouhým okem spatřit, ovšem díky elektronickým mikroskopům o této existenci nepochybně víme, proto můžeme pozorovat svět mikrobů a virů, o nichž se občas dozvíme v souvislosti s různými epidemiemi či pandemiemi, které se nás snaží upozornit, že se příroda netočí jen kolem lidské bytosti. Zbytečně se neříká, chytrému na pověs, hloupého trkni. Každopádně zvídavého člověka musí napadnout otázka, kde se tu život vzal, jak vzniká a jaký je jeho účel. Jak se cosi takového, čímž je život, mohlo zrodit samo od sebe, popřípadě kolik se ho nalézá na cizích planetách, respektive na všech hvězdách mimo naší sluneční soustavu. Tahle otázka vědomně či nevědomně podněcuje lidské geny k tomu, aby za sebe vydali tajemství stvoření. V genech se nalézá autorské právo, copyright, upozornění na tvůrce života, ať už je to kdokoliv nebo cokoliv. Přesto nelze opomenout, že zvědavost lidské bytosti vede k otevření pomyslného zámku, čímž jsou v tomto případě geny, jež se týkají tajemství bytí a nebytí. V skutku, pokud bychom si podobné otázky nekladli, pak by náš mozek zakrněl. To, čemu říkáme evoluce, hned v zápěti by se změnilo na divergenci, což je odchýlení od vývoje. Jednoduše řečeno, divergenci lze považovat za opak evoluce. Divergence je pojem označující odchýlení, odklon, vzájemné vzdalování, popřípadě vývoj, který vede ke oddalování, rozbíhání. O daných vlastnostech, které se oddalují, říkáme, že divergují. Objekty, procesy, vlastnosti a podobně, které se účastní divergence, označujeme jako divergentní, výjimečně též jako divergenční. A co z toho můžeme vyvodit? Jakkoliv úsměvně to může znít, ale jakmile se přestaneme dívat na noční svítící oblohu, na moře plného třpitících se hvězd, tak lidské plémě postihne divergence. Pakliže pohlédneme na dnešní konzumní společnost, na hodnoty, které se propagují a vyznávají, na směr, kterým se lidstvo ubírá, nelze popřít, jak moc se odchýlili od naší přirozenosti, jenž podporuje zmiňovanou evoluci. Tím pádem vystává otázka, kdy dosáhneme domnělého vrcholu evoluce, pakliže se to vůbec někdy podaří.
Odpověď na tuhle nelehkou otázku poskytuje čirá zvědavost, protože všetečnost je hybnou silou našeho přirozeného rozvoje. Takzvaný konečný cíl se dostaví teprve tehdy, až člověk sám sobě porozumí a ve svých útrobách nalezne samotného tvůrce života. Samozřejmě do té doby budeme ovládáni programy evoluce anebo divergencí. Jak dlouho to bude trvat? Dokud bude život pro inteligentní formu bytí velkou neznámou a nedosáhne potřebné hladiny vědomí, tak nemůže dojít ke kýženému vzestupu, což je z jiného úhlu pohledu odhalení. Do té doby je potřeba, abychom se zabývali všemi možnými záhadami tohoto a jiných světů, zejména proto, že hádanky a tajemno různého druhu jsou kořením, obohacením přítomné existence, včetně vlastního bytí. Není tomu náhodou, že jsme neustále konfrontováni s tajemnem a záhadami, poněvadž za branou poznání se nalézá skutečná odpověď. A to je síla světla, která dokáže osvítit pravdivou bytost. Tyto závěry poskytují komukoliv důvod k zamyšlení, proč je smysluplné se zaobírat tajemnem, které je prediktorem k zmiňovanému odhalení, zvlášť v těchto vypjatých a transformujících se časech, když jsme paralyzováni strachem a nejistotou. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like. A u dalších videí naslyšenou.